čtvrtek uplynulo 16 let od listopadového převratu a kde kdo bilancoval, kam jsme se za tu dobu dostali. Výstižně to ukazuje příběh tří někdejších studentů z brněnské fakulty architektury. Těm stále hrozí, že se za sametovou revoluci budou muset omluvit svému učiteli, tehdejšímu šéfovi školní stranické buňky Janu Snášelovi. Napsali totiž o něm, že je kariérista, no a to je pro české soudy zkrátka trochu příliš drsný samet. Více se dozvíte z reportáže Markéty Dobiášové. Ať mír dá zůstává s touto krajinou. Rozlíti, prosím vás, Stéva! Ze zákona o protiprávnosti komunistického režimu a odporu proti němu. Odpor občanů proti tomuto režimu, který ať již jednotlivě či ve skupině, na základě demokratického přesvědčení, politického, náboženského či mravního projevovali odbojem nebo jinou činností, byl legitimní, spravedlivý, morálně oprávněný a je hodný úcty. Mám pocit, že furt žijem v tom komunismu, který jsme z mého pohledu opustili v tom roce 89. Mě i moji rodinu, moje děti pronásledují komunisti. Jo. Vlastně skrze naše české soudy. Říkal major Terasky, slechnite, čo si představujete taky pod takým pojmem absurdní? To je asi přesně to, co si pod tím představuju. Tři studenti vyslovili v roce 1990 nedůvěru svému pedagogovi Janu Snášelovi. Krajský soud v Brně po 10 letech rozhodl, že se mají omluvit. Tak tohle je ono vyjádření nedůvěry. Papír, na který tři studenti jako stávkový výbor v roce 90 napsali výhrady k některým svým pedagogům. Janu Snášelovi vytkli jeho demagogické, arrogantní a kariéristické chování a zneužívání politického postavení z pozice šéfa základní organizace KSČ. My jsme chtěli, tady se to výslovně píše, že vzhledem k výše uvedeným skutečnostem požadujeme, aby ti pedagogové zvážili své možnosti a schopnosti dalšího působení na škole. Že byl to morální apel na ty uvedený pedagogy, nebyl to jenom pan architekt Snášel. Jenže právě a jedině pan architekt Snášel obsah dopisu neunesl, studenty zažaloval a od začátku požaduje jediné. Dokažte, že jsem byl arrogantní kariérista a demagog. Architekt Snášel nebyl profesor. On byl odborný asistent a on tam vystupoval hlavně z pozice vlastně předsedy základní organizace KSČ na fakultě. Vyloženě hrál na tu strunu toho strachu a totiž ono stačilo říct, prostě děláte protistátní akci, zvažte, jak to vaše vystoupení o samocení dopadne, jo, co se s vámi stane, co vaši rodiče a tak dále. Soud Snášel krásně tuto věc otočil u soudu a řekl, že nás chtěl varovat, že to myslel dobře, že si nepamatuje, že by nám někdy vyhrožoval a tak dále. A to už jsou tvrzení proti tvrzení. Dneska po 15 letech těžko si někdo vzpomene, jestli řekl slůvko budete litovat, nebo mohli byste litovat, anebo já vás varuju ve smyslu pozitivním, nebo já vás varuju ve smyslu negativním. Dnes už inženýr architekt Snášel členem komunistické strany není. Stal se z něj úspěšný podnikatel a tím pádem jaksi ideově zběhl. Obvinění studentů ho ale tíží dodnes. Podařilo se nám s ním promluvit pouze telefonicky, protože pokud nejde o přímý přenos, tak rozhovory neposkytuje. Jestli já o vás uvedu, že jste třeba pedofilka a vy byste byla v učitelské pozici a někdo by vás za to vyhodil a nebyla li to pravda, tak co byste dělala? Bránila byste se vy? Bránila? Proč byste to nedělala? Jen z této reakce jde vystupovat jistý smysl pro demagogii. Každopádně Městský soud v Brně nejprve třikrát žalobu Jana Snášela na trojici studentů zamítl. Snášelovo odvolání krajský soud dvakrát vrátil k novému šetření. Na potřetí se ho chopila soudkyně Ludmila Antlová a rozhodla. Studenti se musí omluvit. To odsouzení vlastně od té soudkyně Antlové nám vyrazilo dech, protože ona vlastně vůbec nebrala v potaz revoluci.
jo, že se něco stalo. Brala to čistě v té rovině občanskoprávní. S takovým výkladem práva polemizuje bývalý a dlouholetý soudce Ústavního soudu Jan Varvařovský. Je to pohodlnější říct, mě nezajímají historické souvislosti, ale tak se podle mýho přesvědčení spravedlnost nalézat nedá. Problém je v tom, že pochopitelně mnohdy ti, kteří o tom rozhodují, mají sami taky máslo na hlavě, takže podle toho pak ten verdikt vypadá. No. Tohle je rozsudek Ludmily Antlové z roku 1972. Říká se v něm, ztráta důvěry KSČ je důvodem k výpovědi ze zaměstnání. Takový byl tehdy její verdikt nad vysokoškolským učitelem Janem Konečným. Já jsem asi 15 roků učil na Vojenské akademii tělesnou výchovu. Zastihla mě tam okupace a příchod sovětských vojsk do Československa. S touto okupací jsem nesouhlasil, veřejně jsem to prohlásil a kromě toho jsem nesouhlasil s trestem smrti a s cenzurou. Za to jsem dostal výpověď ze zaměstnání. A tak pan Konečný chtěl bojovat o svou práci u soudu, u paní soudkyně Antlové. Na mě přímo křičela, jak já, vysokoškolský učitel na vojenské škole, se mohl požadovat zrušení trestu smrti a zrušení cenzury. Potom jsem musel pracovat po zbytek života po montážích. Prosím vás, paní doktorka Antlová je na krajském soudě. Není náměstí Antlová. Už je v důchodu teda. Tak jo, děkuju, nashledanou. Těžko říct, jaký vztah měla doktorka Antlová ke komunistické straně Československa. Každopádně studentům jasně sdělila. Revoluce, nerevoluce, dotkli jste se cti svého pedagoga. Potom jsme samozřejmě podali dovolání a to dovolání přišlo... Bylo přijato, ale jen z hlediska formálního. V dalším, ale krajský soud to musel soudit. Verdikt je následující. Bývalí studenti se mají omluvit, protože poškodili čest svého tehdejšího učitele. Podle soudu studenti dostatečně nedokázali svá tvrzení. Svým jednáním navíc překročili základní hranice slušnosti. Soudil toto dovolání soudce Cigánek a ten přistoupil na podobnou argumentaci, vlastně jak měla soudkyně Antlová, jako měla soudkyně Antlová, akorát tomu přidal to, že ještě jakože se nemáme co divit, že jsme někomu, že když jsme chtěli někoho zlikvidovat, jo, tak ať se nedivíme. Jsme měli za to, že to jsou výrazy, které po své obsahové stránce, znamená to, co normálně jako slova vyjadřují, jsou z toho zasáhnout do cti toho člověka. Oni možná rozhodovali správně podle zákona, ale rozhodli nespravedlivě. A každý, kdo aplikuje právo, nemůže odhlédnout od toho, v jaké době, v jakých historických časových souvislostech se určitá věc udála. Z pohledu toho výrazu, toho významu, toho slova, asi... No to je totiž, tam opět to je kariérismus, je, tady píšou dokonce bezohledná snaha po dosažení výraznějšího, výhodnějšího postavení. Přistupme tedy pro jednou na argumentaci soudce Cigánka a podívejme se, jestli by se pan inženýr architekt Snášel vešel do definice kariérista. Můžu tady citovat sice, co pan architekt Snášel sám o sobě napsal v rubrice další okolnosti charakterizující vaše odborné znalosti, zdůraznuju odborné znalosti. Tak tady píše, že je předseda celoškolského výboru SSM na VUT, člen předsednictva SSN Jihomoravského krajského výboru, člen komise vnitrosvazového života SČSP, člen komise celoškolské grupy SČ na VUT v Brně, že obdržel čestné uznání rektora VUT, čestné uznání SSM, stříbrná medaile za socialistickou výchovu SSM a tak dále. Nevím, co bych k tomu dodal. Když se podíváte na životopisy z té doby, to tam má každý. Podle té teorie, kterou ten soud víceméně v konkrétním případě dal na papír, tak možná by přijal i žalobu pana Jakeše na ochranu osobnosti. Je možný, že
to naše posouzení těch výrazů bylo, dejme tomu, trošku přikřejší, řekněme. A dneska byste teda rozhodl jinak? Asi ne. Jako já jsem se díval, jaký je význam těch výrazů. A ono je to takový, je to takový. A škaredé to přišlo do třetice i městskému soudu, který v loni případ posuzoval úplně od začátku. Tři bývalí studenti Fakulty architektury Brněnského vysokého učení technického se musí omluvit někdejšímu šéfovi fakultní organizace KSČ Janu Snášelovi. Jen městský soud Brně se případem zabýval už po čtvrté. Nezůstalo u vyjádření nedůvěry, byla prezentována určitá osobnostní charakteristika žalobce, která podle názoru soudu zasáhla do jeho osobnostních práv. Sám soudce Šinco v době revoluce dokončoval střední školu. V rozsudku proti studentům například uvádí, že pan Snášel měl právo stávkujícím studentům říkat, že na fakultě skončí, protože si prý neplnili své studijní povinnosti. Já prostě pouze mě zajímá, jestli to, co někdo o někom pronese, má nějaký negativní nádech, a když ano, tak je povinen ten, kdo o tom druhém člověkovi to pronese, to prokázat. A to se prostě nestalo. Otázka soudu už 10 let zněla. Kdy byl arrogantní, jak byl demagogický, co konkrétně řekl k demagogického. Někdo něco odvětil, což podle jeho názoru byla demagogia. A říká, no dobře, ale můžete dokázat tady to, co říkáte? Sám pan inženýr architekt Snášel si je dobře vědom toho, že pokud své politické postavení zneužíval, těžko to dnes někdo prokáže. Já jsem si třeba četla ten spis, tam vystupují někteří studenti, já nevím, třeba tam byla studentka, které jste zakázal nosit křížek, protože se to neslučuje vlastně jakoby s tím komunistickým režimem. No, četla jste si moje vyjádření k režimu, četla jste si moje vyjádření k této záležitosti. No, vy tam říkáte, že jste to myslel dobře. Tak jo, no, tak mi to dokážete. Že to hold, nikdo tady toto nepředložil písemně, nepředložil žádnou nahrávku, nepředložil žádný zápis. A v té chvíli soud může říct, ano, nikdo neřekl konkrétní podstatu slova arrogantní nebo naplnění tady tohoto slova v činech soudruha Snášela. Bývalý prezident Václav Havel by se teď třeba mohl nebo měl omlouvat Milošovi Jakešovi, Gustavu Husákovi. To je spekulativní ryze politická otázka, na kterou já nemůžu odpovědět, ani neumím odpovědět. Ale je to podobná situace přece, ne? Není. Já soudím spor mezi inženýrem Snášelem, nikoli mezi Václavem Havlem, takže já nemůžu jako odpovídat na otázky, které se týkají jiných osob. Přece nemůžeme mít na jedné straně zákon o protiprávnosti komunistického režimu a vlastně záslužnosti těch, kteří se proti němu postavili. A stejnými ústy státních orgánů stejného státu říct, že ti, kteří tomu, kdo přece jenom v té hierarchii komunistické hrál nějakou roli, možná nemoc velkou, ale hrál větší než ty řadoví občani, že ho prostě za to odsoudí. No to tedy, jaksi bychom asi žili skutečně v Kocourkově. Česká republika se nepochopitelně takovouhle blbost soudí 14 let a platí za to soudce, aparát, který je na soudu, zapisovatele, všichni chodí k soudu, vy to točíte, stojí to všechny spoustu peněz a přitom je to naprostá kravina a blbost. Za těch 14 let, co se soudíme, tak vlastně jsem postavil řádově 50 domů a my za tu stejnou dobu nejsme schopni obhájit jednu jedinou větu, takže mi to připadá komický, že celý vlastně se nám to vrací s prominutím jak hovno pod splavem. Jednou jsem šel se svým synem, 5letým po náměstí a byla tam agitačka volební komunistické strany a rozdávali tam taky balónky. A můj syn
chtěl ten balónek a já jsem mu říkal, Tomášku, nemůžem si ho vzít. Tomášku, a ty víš, kdo to je komunista? Jo, vidím. A kdo? No, to je člověk, který jde proti nám. Pro dnešek je to všechno, ale za týden tu budeme zase, takže pokud vás zajímá,